Počkej. Co když tam bude kuře a nepustí nás? Tak mu dáme packu aspoň jeden. Kdo? To si střihne. To je přísný, ne? Jsme rošťáci, ne? To, tak jde. Ahoj. Obsazeno, jo? Jsi slepej nebo nemůžu jít? Tak jdeme na to. A nebylo to tady špatný, ale z dnešní akce plyne po naučení. Nestříhejte o ptákoviny, přijďte si stříhnout s námi 19. listopadu o titul mistra světa ve střižbě. Můžete vyhrát 10 000 a můžete být mistrem světa. A hlavně s námi bude legranda. Ty to ještě?